A nyní mi jenom dovolte představit revolucionáře v autobusové dopravě Radima Jančuru. Tak, díky za pozvání. Jmenuji se Radim Jančura. Já jsem vlastně jediný majitel firem okolo, to říkáme, skupina Student Agency. Je to historické jméno, protože jsem firmu založil jako student v našich letech elektrotechnické fakulty, jenomže v Brně. Tehdy jsem byl ve čtvrtáku, viděl jsem, že elektriku dělat nechci, tak jsem hledal způsoby, jak z toho utíct. Nakonec jsem tu školu dodělal, v té době jsem dokonce ještě dělal podnikatelskou fakultu, s kterými mě vyhodili, takže jsem tak nějak se trvačností dodělal tu elektriku. A během té školy jsem už podnikal. V jedné fakultě jsem řekl, že jdu na tu druhou, v té druhé jsem řekl, že jdu na tu první a byl jsem v kanceláři a čekal na první klienty. Mně 46 let, vypadám možná na 56, ale to je tou prací. Já vám řeknu možná pár věcí o firmě, nějaké základní věci a po 10 ani možná minutách to spíš nechám na diskuzi. Ptejte se mi úplně na cokoliv, co vás napadne a já se vám budu snažit úplně na všechno odpovědět. Téma nemusí být, jak jsem viděl na tom plakátku, o autobusech, ale o čemkoliv, o vlacích. Cokoliv, co vás napadá. Jestli dobře chápu, tak vy máte, studujete ekonomku, že jo? Je tak? Ve studiárny, no, takže všechno. Jo, všeho chuť, dobře, tím lépe. Takže něco o firmě, zhruba v těch číslech. Firma Student Agency Holding, pod kterou patří Student Agency, což je historický název pro autobusy. RegioJet, což jsou dneska vlaky a tento brand používají autobusy. Tak má zhruba 2500 zaměstnanců, zejména v Česku, pár jich i na Slovensku. Obratově hlavní biznis je doprava a cestovka. Cestovka to jsou letenky, takže třeba, když někam letíte, tak se podívejte na letenky.cz, královna.cz nebo studentagency.cz. Máme tři, aby si každý mohl vybrat to nejlepšího, tu nejlepší letenku, protože každý si chce porovnávat, takže jsme raději, když si porovnáváte mezi náma a náma. Jsme největší prodejce letenek v Česku už asi 10 let. Je to biznis, který nás tak nějak takový stabilní, relativně nás živí a podporuje právě investice do dopravy. Vrátím se na ten začátek, takže když jsem byl v těch vašich letech ve čtvrťáku na výšce, tehdy jsem založil Opar agenturu, takže posílal zejména slečny do Anglie. Tehdy to byla doba v roce 1993, takže on to je nějakých 25 let, myslím, jo, nějak na podzim v těchto dnech. Oslavujeme 25 let, ale my jsme low-cost firma, takže my si to ani nepřipomínáme, ani neoslavujeme. Takže to vlastně 25 let, co jsem firmu založil, asi opravdu v těchto dnech. A posílal operky ven. Po těch operkách časem přišly první autobusy, a to z toho důvodu, že oni zejména jezdili do Anglie, kde jezdili tamějším nějakým dopravcem, kde jsme byli nespokojení, takže jsme tam nejdřív strčili stevardku, aby odstínila ty nepříjemné řidiče. A zároveň to byla bývalá operka, takže při té cestě tak trošku připravovala ty naše cestující, které byly skoro v celém tom linkovém autobusu, ač ten autobus nebyl náš, tak je připravovala na ten jejich pobyt. Pak jsme si řekli, proč to už můžeme rovnou mít vlastní autobus, tak jsme koupili první autobus, tehdy patrový, dole byla restaurace, no bar, a opět tam byla ta stevardka. No a pak vznikly nějaké další mezinárodní linky a ty žluté autobusy, které znáte, tak ty vznikly v roce 2004, to znamená, je to 14 let, co jezdí. Nejprve na lince Brno-Praha a pak myslím, že Praha-Liberec a Praha-Plzeň v jednom roku. Jak asi víte nebo znáte, doufám, že moc s nima nejezdíte, tak tady jezdí zelení.
Jo, tak já se pak k tomu vrátím k zeleným, tak ještě možná řeknu něco, co bylo dál. Takže po čase, po těch houperkách začaly jazykové pobyty. Jestli já mohu jenom doporučit, někde v tomto baráku máte studijní oddělení, važte si toho, že studujete to, co dneska vám nabízí vysoké školy, různě Erasmy a podobně. To v tom pravěku, kdy jsem chodil do školy já, není to tak dávno, je to těch 25 let, tak nic takového nebylo. To ouperství bylo v podstatě jediný způsob, jak legálně si vydělávat, být v té zemi a přijít si na nějaké kapesné. Takže jestli mohu doporučit, maximálně využívejte toho, jezděte v létě nebyte v Česku, ať je Česku nádherný, ale byte v zahraničí, protože jednou, jak začnete makat, tak už si víc než nějakou krátkou dovolenou prostě nebudete moct dovolit. Vlastně, jestli vám mohu doporučit, makejte na jazycích, protože jakmile vypadnete ze školy, tak už to do sebe nedostanete. Jo, takže zkuste si na to zítra vzpomenout a hloupat se někam na studijní oddělení a zjistit, kam se dá vyrazit. Když už vás nikam nepošlou, protože tam všichni byli před váma, tak ještě můžete jít na Work and Travel, to je masová akce, kde jezdí několik tisícovek studentů do Ameriky. To funguje dobře, myslím, že velice slušná alternativa na prázdniny. Work and Travel a jazykové pobyty, to jsou věci, které prostě nabízíme nejen pro studenty, ale i pro dospělí. Je to vlastně tak biznis základní, který u nás funguje, nevím, 10-20 let. Po čase jsme začali dělat letenky. Já vlastně ve chvíli, když jsem se něčeho vlítl, tak jsem se snažil do 3 let být největší na trhu, co se vždycky podařilo. V těch operkách jsme byli do 3 let dokonce největší operagentura na světě. V těch jazykových pobytech a letenkách jsme vždycky do 3 let největší. Snažili jsme se vždycky ten produkt udělat tak, aby byl nejenom pokud možno nejlevnější nebo stejně drahý jako konkurence, ale pokud možno nejkvalitnější. Ve chvíli, když zejména ve službách nakombinujete v tom dobrém produktovém mixu kvalitu a cenu, tak je šance, že ať na úkor malé marže, že vám lidé utrhají ruce a stanete se brzy největším. Ale v tom množství nakonec můžete být víc, než to dělat pro nějakou VIP bohatou klientelu, kterých máte, těch klientů pár, hodně osolíte, ale není to nikdy velký biznis. Řeknu vám něco ohledně dopravy. Autobusy, jak jsem říkal, žlutý autobusy jsou to zde 14 let. Dneska máme zhruba 170 autobusů žlutých, vlastně identických, všechny jsou stejný. Neexistuje takhle stejně vybavená větší flotila asi v Evropě. Stali jsme se druhým největším dopravcem, autobusovým dopravcem pro dálkové a mezinárodní linky v Evropě. A to díky právě těm zeleným, kteří zničili všechny ostatní a zůstali jenom zelení a my. A pak ještě pár, jakých je tady ještě v Chorvatsku, to ještě nevymetli. Polsko už vymetli teďka. Teďka ještě jim zůstává ve Francii, mají jednoho dopravce, ale ten je státní, takže tam je obrovský souboj rovných dopravců státního, který je subvencován svojí státní SNCF, to je takový dost nerovný boj, a Flixbusu, který má za sebou obrovský zdroje. Takže tam je to takový jako boj o život, ale všude jinde ten boj Flixbusu proti lokálním dopravcům trval obvykle jenom pár měsíců a ten dopravce zanikl. Já možná rozvedu zhruba, jak to funguje, jaká je strategie toho Flixbusu, jak to funguje. Geniální na tom je, a to je možná případ, že budete chtít podnikat, tak určitě běžte tohletou cestou, je vlastnit jenom nějakou aplikaci, pokud nejlépe nemít žádný zaměstnance a žádný železo, prostě žádnou techniku. To je geniální. V tomhle tom je to geniální, že vlastně si udělali normální aplikaci a
snaží se fungovat, jak oni říkají, jako platforma. To znamená, jsou jiní dopravci, kteří pro ně jezdí. V tom je to opravdu geniální, protože díky tomu lze růst velmi rychle. Pak je potřeba ty obrovské miliardy, mají peníze od amerických investorů, který slouží k tomu, aby dokázali ten trh vydrtit tak, aby do roka nezůstal na tom trhu jediný dopravce a všichni zezelenali. Flixbus nechce nikdy, nebo ne, není cílem Flixbusu dopravce zničit. Flixbus potřebuje toho dopravce pouze pokořit. Potřebuje, aby ten dopravce začal pro ně jezdit, aby zezelenal, což je snadný, to je jenom folie, to trvá jeden den. Vložil tu kapacitu těch sedaček do toho systému Flixbus, začal jezdit za ceny, které si určuje Flixbus, to znamená klidně skoro zdarmo, a tu odpovědnost za tržby nese sám ten dopravce, nikoli Flixbus. Ale v případě, že ten dopravce prodělává, což na trzích, které jsou v konkurenčním boji, prodělávají vždycky, tak Flixbus tomu dopravci půjčuje, aby mu ten dopravce neumřel. Takže díky tomu ten Flixbus prodělává, teď v roce 16 snad měli prodělek 1,6 miliardy celosvětově, ale to se někde mělo, někde v nějakých médiích. Ten systém je velmi chytrý v tom, že to otázka peněz, když se ten dopravce vydrtí, asi stejný investoři, co má Flixbus, investují i do Uberu. Uber asi znáte, aspoň do slechu, možná z Prahy. Tak Uber to je daleko těžší kalibr, protože ten ročně prodělává asi 70 miliard korun. Samozřejmě ne v Praze, ale globálně. 70 miliard korun ročně posílají investoři do Uberu, protože věří, že až zničí všechny taxikáře na světě, tak se pak zvednou ceny a oni to dostanou zpátky. To je úplně neuvěřitelná, 70 miliard, to tady neprodělali ani sociální demokraté za svých vlád, to je prostě strašně moc peněz. Jo. V té taxikařině je to o to složitější, že prostě zničíte nějaký taxikáře, nebo respektive nějaký dispečing, jo, ale oni vám vytvoří, ono zase vám vznikne něco jiného, prostě získáte nějaký řidiče, ale zase začnou fungovat někde nějací jiný. Takže vlastně zničit konkurenci Uberu se moc nedaří. Aby jezdili za nízké peníze, tak oni vlastně ty řidiče takzvaně subvencují. To znamená, to dokonce i v Praze jim garantují, že ať jezdí za těch nízkých, já nevím, kolik oni jezdí, o něco méně než pražská. Pražská taxislužba není drahá. Vlastně v Praze se jezdí za 18 kaček, to je podle mě výrazně méně než tady třeba v Plzni, v Brně se jezdí za 30 korun, v Praze prostě ty nejklasičtější taxikáři jezdí za 18, Uber ještě o něco méně, ale aby ti lidé pro ten Uber vůbec jezdili a odváděli těch hříšných 25% z toho, co vyberou, tak Uber jim říká, hele, garantujem ti minimálně 200 korun za hodinu příjem, že z toho ten člověk musí zaplatit náklady na auto, benzín a podobně. A díky tomu vlastně ten Uber subvencuje ty řidiče, aby mu tam nepochcípali hladem, ale zároveň měl nízkou cenu a to stojí celosvětově těch 70 miliard českých korun přepočteno. Jo, takže to je, takhle funguje prostě ten globální biznis, nejlépe na aplikaci, žádný železo a obrovské miliardy a zlikvidovat trh. Jo. To je obecně jako, na jedné straně je to dobrý, když taková jakási služba je, protože pak víte, že přistanete někde v New Yorku, v Senegalu a prostě pravděpodobně tam je Uber. Jo, Uber jako princip tím, že je na aplikaci, tak vás neokradou, maximálně zabijou, ale neokradou, jo, protože vidíte, vidíte, kudy jedete a za kolik jedete, takže principiálně jako je to systém dobrý. Ale dlouhodobě je velmi nebezpečný, že ve chvíli, když zůstane taková společnost jenom jedna, tak ty ceny půjdou nahoru, aby ti investoři dostali nejenom ty propálené peníze zpátky, ale aby si ještě šáhli na ty obrovské výnosy, které očekávají. A je to vlastně pak takový návrat z toho kapitalismu, vy jste se narodili, jste dětí kapitalismu
A ve chvíli, když tenhle ten globální kapitalismus všechno zmasakruje a zůstane tady jenom Uber, Flixbus, Amazon a nevím co, tak najednou z toho bude určitá forma socialismu, protože nebudete mít moc si vybírat, jo, a ty služby tím pádem jsou trošičku níž, nikdo nebude mít odvahu proti těm velkým mít, protože začít konkurovat je strašně rizikový, protože ta velká globální společnost se na vás zaměří a snížit ceny tak, aby jste za chvilku odešli z trhu. Novináři někdy říkají, že jsme podobné praktiky dělali my. Ne, není tomu tak. Ve chvíli, když budete třeba podnikat, tak je hrozně nebezpečný se pouštět do cenových válek, protože jednou snížíte ceny a už se velice těžko ty ceny zvedají nahoru. Jo? Ať už je to ve službách, ale i ve zboží. Jo? Je to prostě ve chvíli, když máte nějaký svý pravidelný odběratele, tak už velice těžko jim řeknete, že jim zdražíte cenu o spoustu procent, protože skončilo období jaké cenové války za účelem toho vypuzení, toho vyčištění toho trhu. Jo, takže z toho důvodu, že vždycky, když jsme najížděli na nějakou linku tady v Česku, tak jsme vždycky kopírovali cenu konkurence, to znamená to, co tam ten konkurent měl, tady jezdíval proti nám ČSAD autobusy Plzeň. To byla taková easy konkurence, protože měli karosy. A pak nějaký pan Štáhlich, to je takový strašně zajímavý pán, on tady ještě funguje, tak nějak, myslím, dneska se jmenuje VK, ještě tady jako, jestli jezdíte někdy autobusem, tak si někdy všimněte autobusů, které nejsou zase tak špatný, a myslím, že se jmenuje autobusy VK. Jo, to je strašně zajímavý člověk, oni na tom ČSAD nám dokonce povolili postavit budku, která tam do dneška je, dneska jsem tam byl po 10 letech se podívat, tak jsem ji nafotil, tak je hnusná, tak ji musíme aspoň přilepit. Tehdy vlastně to ČSAD dokonce povolilo tam postavit tu budku, protože já jsem nebyl pro ně vůbec nepřítelem, tím, že tam přicházíme, byl nepřítelem ten pan Štáhlich, který měl nádherný systém, on měl, a to možná do dneška má, nevím, on měl jízdní řád, že jede mu autobus co 10 minut. Úplně neuvěřitelný jízdní řád. Ale fungoval takovým africkým způsobem. V Africe veřejná doprava není dotovaná a přesto stojí nic. A vlastně základní smysl té africké dopravy je, že až mám plný autobus, teprve jedu. Takže on si takhle jako přijel na ten svůj čas a postupně spojoval ty autobusy, až vlastně odjel jeden autobus s 30-minutovým zpožděním, ale jako kdyby za 3. A byl třeba slušně naplněný. Ve chvíli jsme tam přišli my, za ceny jako konkurence, jediný rozdíl je teda ve chvíli, když jsme přicházeli kdykoliv na trh, tak jsme dali nižší cenu na internet, protože před těma 14 rokama byl internetové online systémy, prodejní systémy takřka v plenkách. Takže vždycky naším úkolem bylo změnit chování cestujících tak, aby si zarezervovali tu jízdenku ještě dřív, než na to nádraží vůbec jdou. Takže na internet jsme dali vždycky nižší cenu a až se lidé naučili rezervovat aspoň třetina cestujících, tak postupně tato ta cena šla nahoru až k té jízdence, která stojí na tom prodejním místě nebo u řidiče. No a ještě, jak se vrátím k tomu panu Štáhlichovi, protože to je strašně zajímavý, tak on byl velice nízkonákladový, možná ještě pořád je, protože zároveň dělal řidiče, zároveň dělal dispečera. A když jako řidič viděl, že je někde hodně cestujících, okamžitě volal, pošlete tam autobus bez ohledu na jízdní řád. No a teď se taky stalo to, já jsem tam tehdy před těma 13 lety poskakoval, on viděl nějaký klubičko lidí, co už čeká na ten náš autobus, jo, prostě žlutý, velký, to tady nikdy v Plzni nic takového nejel. A on tam vlítl mezi ně a začal řvát. Vypíče, já jsem to řekl celý, jo. Nejezdíte s ním a pojďte se mnou, no. Jo, to je takový jako strašně zvláštní pán, ale dneška funguje, jo. Dneška funguje. Pravděpodobně asi tím, že všechny tržby, co vytáhne, tak si nechá a platí z toho řidiče na černo, tím pádem ušetří na DPHčku a ušetří na odvodech, tudíž má poloviční náklady, ale je to takový jako velice zajímavý člověk tady v Plzni, který přežil i RegioJet. Něco teda dál k tomu Flixu.
Takže Flix tady začal jezdit na vnitrostátních linkách v srpnu minulého roku a začal jezdit vlastně za poloviční ceny. Jo, na všech našich vnitrostátních linkách. Do dneška tady je, takže jestli s nimi jedete, bydávám, jestli vás tam uvidím, tak jezdí za nějakých 49-59 korun, my jezdíme za 99, před jejich příchodem jsme jezdili snad možná dokonce 100-110, nevím. Samozřejmě přes naši kreativovou jízdenku je to levnější. Jo, my tam, možná si můžete myslet, jo, ten Flixbus dělá něco fantastický, protože se za poloviční ceny, ono nelze jezdit z Prahy do Plzně prostě za 40 nebo 50 nebo 69 korun, to prostě nelze. Jo, ten jediný smysl je, prostě nás dotlačí k tomu, aby jsme zezelenali a odváděli z ceny z každé jízdenky, byť prodanou řidičem, nebo prodanou prostě předprodeji nebo na internetu, 30%. Jo, takže vlastně systém Uber. Uber se bere 25%, Flixbus se bere 30%. Takže nejdřív toho dopravce se snaží ekonomicky přinutit k tomu, aby chcípl. Až chcípne, tak se ten dopravce přebarví a začne jezdit v jeho barvách. Proč dopravci to dělají? Protože nakonec buď jsou hordí a fungují do posledního dechu, anebo zezelenají velice rychle, protože věří, že Flixbus ten trh takzvaně skonsoliduje, čili zmonopolizuje, já bych řekl spíš možná použil slovo skartelizuje, protože on takhle postupně obejde všechny dopravce a řekne, hele, jeď, budeš zelený, jezdí pro nás, a vlastně najednou všechny dopravce, co tam jsou, tak se zelená a o cenách už nerozhodují ti dopravci, kdyby ano, kdyby Flixbus byl jenom online systém a dopravci si rozhodovali o cenách, tak by to bylo naprosto v pohodě, protože Flixbus je pak jenom nějaký online tržiště, kde se všichni předhánějí, ať už kvalitou nebo cenou, ale není to tak, vlastně někdo rozhoduje o cenách, není ten dopravce, který nese ekonomické riziko, ale vlastně ten Flixbus, čili ten pouze ta aplikace nebo ten majitel té aplikace. Ti dopravci, co je pro ní jezdí, to není Flixbus, to jsou nějací malí dopravci, který prostě pro ten Flix jezdí. Už je to vlastně víc jak rok, co jezdí za tyto ceny, takže my jsme vlastně po půl roce dali předžalobní výzvu, aby zanechali podnákladových cen. Teďka už bude konečně žaloba, protože hotový je posudek. Dobrá zpráva je, že vlastně ač po roce vlastně víc jak rok jezdí takhle, tak jsme to přežili a dokonce Flixbus, investoři Flixbusu, ten největší, mi onehdá volal a přiznal, že jsme jejich největší problém v Evropě a vlastně přiznali porážku a částečně se stáhli. Flixbus tady zůstane navždy, takže nemusíte se bát, když ho nepodpoříte zítra, že tady že odejde, že tady budou navždy. Ale už přestali tak trošičku tlačit, nebodí, že Česká republika je jediným trhem na světě, kde prohráli. Ale chvíli si to uvědomili, tak už přestávají pálit ty peníze a nějakým způsobem ten trh konsolidují. To znamená, ruší pár spojů, ty, které jsou nejhorší. A teďka od 6. listopadu, to je za týden, snížují další spoje mezinárodní, jo, čili vlastně dá se říct, že Flixbus zde prohrál. Co to znamená vlastně vyhrát nad Flixbusem? To znamená jezdit za dvojnásobné ceny u toho vnitra. U mezinárodky jsme naopak nejlevnější o 1 euro zhruba, ale na těch vnitrostátních trasách, kde nás napadly na všech, ona napadly úplně všechny, vlastně na všude, kde jezdíme my, jezdí oni, tak jezdí zhruba za tu poloviční cenu, takže my jezdíme za ty staré ceny. Odešlo nám zhruba 5% cestujících, kteří se nám v posledních týdnech začali vracet, protože přišli zde Babišovy slevy pro vás. To se nevymyslel já, to vymyslel. A díky tomu vlastně najednou rozdíl mezi pro vás, pro studenty, je rozdíl, když řekneme, že Flixbus stojí řekněme 50 korun, nebo 60 korun, ať se dobře počítá, RegioJet stojí stovku, rozdíl je 40, to znamená před 1. září byl pro vás rozdíl 40 korun, to chápu, chápu vaše myšlení, je víc jak pivo, čili jedu zeleným, rozumím tomu, ale ve chvíli, když vlastně platíte pouze 25%, tak najednou ze 40 korun je desetíkačka a desetíkačku neřešíte snad možná ani vy,
Určitě ne, protože vy nejste sociální skupina, vlastně jenom takhle označil Babiš, takže vám dal ty slevy. Takže vlastně dneska je rozdíl jenom desetikačka, a čili vlastně cestujícím, který se tyto slevy týká, tak už nemají důvod čekat na autobus Flixu, který jezdí párkrát za den, a cestující se navrátili, takže to je pěkný. Zvítězit na Flixbusem znamená, ať tam Flixbus vždycky zůstane, tak jezdit, být schopen jezdit za dvojnásobný, čili normální ceny, nikoli za ty poloviční, a ještě být v malém, ale přesto zisku. Čili vlastně je to udržitelný stav, který zde může trvat a fungovat klidně další stovky let. Každopádně autobusy, před rokem vlastně Flixbusáci, jo, ten jejich zakladatel a i investoři za mnou chodili a ukecávali nás, ať se zazelenáme. Nabízeli nám taky pěkný hezký pár stovek milionů korun za to, že zazelenáme. A jim tehdy řekl, autobusy jsou minulost, jste blázni, že tady chcete jít. Prostě autobusy jsou minulost, autobusy prostě nebudou v Česku fungovat. Autobusy budou možná fungovat v západní Evropě jako dopravní prostředek pro chudé, neboť vlak je v Německu, ve Francii strašně drahý, je sice rychlý, ale strašně drahý, a oni vlastně ve chvíli, když jezdí za ceny poloviční vlaku, za řekněme korunu, za osobokilometr, tak dokážou přilákat řekněme 20-30% populace, která nemá prachy. Jo, to jsou opravdu jsou sociálními skupiny, například v tom Německu. Kačka za kilometr v autobusech je fantastická cena, to je vlastně dneska ten Flixbus tady na ty Plzni a podobně jezdí zhruba za 15 haléřů, jo, čili vlastně za nevím, šestinu ty svý normální ceny, která je reálná. Takže jsem jim vysvětlil prostě, že v autobuse jsou minulost, díky tomu, jak se zrychluje železnice a zkvalitňuje železnice, tak lidé chtějí jezdit vlakem. A v Česku, Česká republika je jediná země v Evropě, to byte rádi, kde vlak je stejně drahý jako autobus. Jo, to znamená, je jedno, kolik stojí. A Česko je jediná země, a to z toho důvodu, že tady existuje jakási vyhlášená nebo nevyhlášená válka mezi Studenochynci a Českýma drahama. Český drahy se nás snaží vlastně zničit už těch víc jak 10 let, a díky tomu všude, kde jezdí žlutý autobus, ale i jiný autobus, tak Český drahy jezdí za autobusové ceny. A tím pádem autobus nemá vůbec žádný význam proti vlaku, protože je to za stejný peníz. V Německu, kde autobus je sice pomalejší než vlak, ale je za poloviční cenu a ty ceny jsou tam vysoké, tak pořád si najde nějakou klientelu, pro který prostě ten autobus je jediné východisko, jak se dostat za rozhodný peníz z bodu A do bodu B. Prozum, jinak i vlaky, to je zajímavý biznis. Vlaky jsou nádherná věc. Tehdy je vlastně, jak před rokem ti flixáci u mě byli, tak jsem jim řekl, budoucnost jsou vlaky, autobusy zapomeňte, prostě jdete, investujete do něčeho, co nemá budoucnost. Autobusy budou brzo i nahrazeny autonomními auty, kde autonomní auta, zejména pokud budou elektrická, tak budou stát na kilometr, řekněme, dvě, tři koruny, a každý pak pojede raději autonomním autem, než možná i méně, než by jel nějakým autobusem. A on mi tehdy řekl, ne, vlaky to ne, to je moc dlouhý, to nezaplním, na to nemám. A já jsem řekl, hele, náš stojí sedačka autobusu tolik jako sedačka ve vlaku. Úplně identický náklad. Takhle mě jako vykoukl a mu to začalo šrotovat, no a rozhodl se na zápětí, za pár týdnů oznámil, že chce udělat Flix Train. Jo? Takže to byla moje chyba, já jsem prostě, abych bránil tento trh, tak jsem jim říkal, hele, vyser se na autobusy, nemá to budoucnost, prostě jako, protože my to tady časem taky zavřeme, protože nedá se jezdit proti vlakům, který stojí za stejný peníz. A nákladově na sedačku vlak je prostě stejně drahý, aspoň u nás, takhle to vychází. Takže on začal přemýšlet, najednou flixáci získali odvahu a začali přemýšlet nad vlaky.
Oni zatím jezdí nějaký dvě tratě v Německu. Kvalita je tak odporná, že České dráhy v těch nejhorších rychlících jsou lepší, takže je to jako fakt, jako to, co tam je, by neměl odvahu nikdo přitáhnout ani do Česka. Takže německé dráhy jsou celkem v pohodě, protože je to spíš taková jako reklama na německé dráhy. Ani se nesnaží cenově se přizpůsobit, takže se Stuttgartu do Berlína stojí Flixtrain zhruba 800 až 1000 korun a německé dráhy stojí 5000 korun. Takový je tam obrovský rozdíl. Flixtrain tam prodělává, protože nemá kvalitní vozy. Když uvidíte, když se Flixtrain, tak si vzpomeňte, že to byl můj nápad, jsem mu něco poradil. No. Jinak vlaky jsou skvělá věc. My provozujeme dneska vlaky, ještě bych porovnal Flix a nás. Jo. Takže když vlastně my jsme díky ním se stali druhým největším dopravcem v Evropě, autobusovým, tak porovnám číslam, Flixbus v celé Evropě má 40 milionů cestujících a my máme v autobusech kolem 7 milionů cestujících, ale z vlaky 17. Jo? Takže když to vezmu s těma vlaky, z vlaky 40 versus 17. Velký Goliáš, jo? Malý Regiojet. Jo? V České republice je ten poměr úplně jiný. Flixbus vyhlásil na tiskovce v létě, že měli 2,3 milionů cestujících po Česku, z Česka do Česka. A my máme zhruba těch 7 milionů, čili jako dobrý. Ohledně těch vlaků, my dneska jezdíme vlaky bez dotací, to znamená z Prahy do Ostravy a Košic, tam jsme dneska největší dopravce. A nově z Prahy přes Brno do Bratislavy a do Vídně. Jezdíme tam bez dotací, jediné, co dostáváme, jsou takzvané kompenzace za sociální skupiny, čili za vás. Ale ty peníze nepatří nám, protože to jsou peníze, které jsme my ze zákona vám dali slevu a nám to pak za 2 měsíce přijde pod Babiše jako do poslední kačky spočtený. Tento způsob je vlastně v souladu s evropskými zákony. Ve chvíli, když vám stát něco přikáže, tak to musí zaplatit. To je prostě právo. To právo funguje pouze v Evropě. Evropa končí na Moravě, protože na Slovensku už takovéhle právo nefunguje, protože Fico je bývalý premiér, tak prostě se rozhodl, že dá tyhle ty, tam se jezdí zadarmo úplně, 100% sleva, tak se rozhodl, že to dá pouze štátní společnosti, což je proti zákony. A navíc je to neštěstí, že ten vlastně lidé tam mohou jezdit zdarma pouze vlakem, nikoli v autobusem, takže kdo prostě nebydlí u železnice, tak má smůlu. Tady to bylo vymyšleno dobře, že to platí pro autobusy, pro vlaky, bez ohledu na jméno dopravce, prostě platí to pro všechny. Povinnost dopravců to dávat, ale na druhé straně to dostane zaplacený. Díky tomu jsme ze Slovenska z železnice odešli, protože nelze podnikat ve chvíli, když polovina cestujících, který má právo jezdit zadarmo, jede zadarmo a já jako podnikatel nemůžu prostě vozit lidi zadarmo, to nejde. Protože ten stát si platí dotovaným státním drahám, takzvané provozní dotace. Ty provozní dotace jsou jinak v pořádku, to patří k dopravě. Ty dotace by nemusely být, kdyby to fungovalo jako v Africe, jak jsem říkal, to znamená, až se autobus naplní, tak teprve jede, pak by každý autobus byl plný a nepotřebovaly by vůbec být žádný dotace. Dálková doprava, jako provozujeme my, tak může fungovat bez dotací, protože lidé na dlouhé vzdálenosti se courají během celého dne a během celého týdne. Jasně, že jsou nějaké pátky, neděle, kde se rozcourávají studenti, ale jinak vlastně lidé se courají pořád a tím pádem ta obsazenost průměrná je velmi, velmi velká. Samozřejmě, jakmile je to regionální doprava nebo příměstská, tak tam lidé jedou hork do školy nebo hork do práce v rámci té denní dojížďky a pak na ty ostatní spoje prostě ty dotace musí být. Pro vaši představu, až pojedete někdy českýma drahama a zaplatíte 100 korun za jízdenku, tak další 300 korun zaplatili vaši rodiče z jejich předchozího platu
s Českým drahám na dotacích. Takže poměr vybraného jízdného u vnitrostátních dotovaných linek u Českých drah je 100 koruna versus 300 korun dotace. České dráhy dostávají 14 miliard na dotacích ročně a vlastně smyslem je, že se budou všechny vlaky soutěžit. Brusel rozhodl, že se vlastně do 15 let musí vysoutěžit celá Evropa a vlastně všude budou pak jezdit pouze vysoutěžené vlaky. Stát ušetří minimálně 1/3 na dotacích a kvalita bude nahoru, protože si stát objedná obvykle nové vlaky, třeba tady z plzeňské Škodovky. Tak já už vám řekl skoro všechno, tak ptejte se na cokoliv, co vás napadne. Kdo má dotaz? A když nám to vidět, tak já budu zase něco povídat. Tak já se zeptám ze slajdou. Myslíte si, že se dá v dnešní době porazit s nějakým podnikatelským záměrem, nebo je lepší volbou vydat se cestou franchisingu? Jo, tak franchising asi jako na jistotu, ale já si myslím, že má smysl podnikat i sám na sebe, nebo respektive sám na sebe, se snažit uskutečnit nějakou ideu. Podnikání je obrovská svoboda a hold je dobré začít podnikat na vejšce, protože vlastně vaše náklady jsou nula, že předpokládám, že to, co teďka veškeré vaše náklady zaplatí rodiče, nebo si dáte pár brigád, A už nikdy nebudete tak nízko nákladový jako dneska, protože fakt vaše náklady jsou nula. Až začnete podnikat po škole, tak najednou zjistíte na začátku, že největší náklad jste sami, protože máte strašnou spotřebu a nejraději byste chtěli auto, že jo? Protože máte pocit, že budete efektivnější. Takže určitě začněte podnikat už teďka, takhle vám jde aspoň o prd, že jo. A jak máme podnikat, když nejsou lidi? No, tak to musíte nejdřív odmakat sami. Jako já měl první rok, kdy jsem chodil mezi těma dvěma fakultama a přitom jsem seděl mezi 14 a 18 hodinu, tak jsem seděl sám. Jo, takže to si musíte odsedět. Ale lidi je dost. Jo. Ono je potřeba bohužel zaplatit, ale vzhledem k tomu, že tady na škole tady kamarádi vám pomůžou, že jo, dostanou něco nějaký peníz bokem, že on je zdaněnej, to máte jednodušší, třeba malým se dají dělat jako takové věci. Daňově blbý, ale nákladově efektivní, že můžete právě v rámci toho krátkodobé šedé vysokoškolské ekonomiky jako si trošičku pomoct. Jo. Samozřejmě tak, jak jsem mluvil o tom Flixu, o té aplikacích, tak samozřejmě jako na internetu je nejsnáže dělá jakákoliv forma inovace. Jo. Ten entrepreneurship, jo, vlastně to podnikatelství je nejdůležitější v tom, že vlastně se vytváří ty největší inovace a to je nejcennější, strašně cenná věc a země, který mají šikovný podnikatele, kteří začnou od píky a pomalinku mají více a pár, víc zaměstnanců, tak to jsou země budoucnosti, protože ač ta firma časem může být koupená tou velkou, protože ta velká firma má jenom prachy a má trh, ale obvykle má hloupý zaměstnance, protože v tom molochu tak nějak všichni zloupnou a zšednou a zleniví. Takže od času času si ta velká musí koupit toho malýho, aby se trošičku zase mentálně povyrostla a nějak se nakopla. Takže to, jestli máte nějaký nápad do toho, běžte, jestli ne, tak si otevřete McDonald's a dějte tu franchise, tak jasný. Kupte nějaký autobus a najdejte se na zelenou a jezdíte pro Flix. Tak já se tam na nějaké inovace vašich služeb se můžeme v budoucnu těšit. Inovace, to jenom můžu říct, protože se natáčí, to bez tak už přímém přenosu na to kouká Flix, že jo. Jo, máme nějaké inovace, tak třeba ve vlacích. Jel někdo už s naším vlakem? Jo, kam myslíte, když to jsem úplně jiným směrem. Naše vlaky, já mám rád naše vlaky, já jsem dneska přijel autem, jo, jsem zvažoval, že půjdu vlakem, ale on ten přestup jako o 3 hodiny déle. Ale do Prahy už dneska zásadně jezdím vlakem, ty 2,5 hodiny ve vlaku jsou fakt jako strašně příjemný.
A ve vlaku se dají dělat spoustu jako věcí, protože ten vlak je takový dům na kolech. To je prostě, to je opravdu betelný dům. Jo, kde je všechno. Autobus, to je taková jako, to je taková hromádka splašených trubek. Tam prostě ta stevardka jako má takový malý košíček, kde má pár tatranek a prostě ten její životní prostor je tam prostě hrozně malinkatý. Jo, kávovar je tam prostě, dělá to takovou jako úplně, jako je to káva, ale vypadá to jako káva, prostě autobus má omezení. Ve vlaku, když si dáte, tak jdete v těch třech vyšších třídách, nejedete zrovna v low-costu, což vy nemusíte, protože vám to Babiš doplatí, takže budeme rádi, když budete jezdit s námi v tom relaxu teďka, v té druhé nejvyšší třídě, za velmi dobrý peníz. Ale a dostanete zdarma kávu. Jo? A tehdy, když jsem vymýšlel vlastně do vlaku, jak udělat servis, aby byl nepřekonatelný, aby si České dráhy na to netroufly, tak jsem si říkal, fajn, ta káva nemůže být jenom jako nějaká rozlívaná, nějaká prostě sračka, jo? Protože v tu chvíli budou dělat i České dráhy. Jo? A je velice jednoduchý rozdávat kávu. To prostě dá, to my tam máme i takovou konvicovou při výjezdu z Prahy, můžete si vzít tu rozkapávanou, ono to ta stejná ily, jenom prostě je to jináčí technologie té kávy. A samozřejmě už není tak dobrá. Jo? A tohle jsem věděl, že maximálně pokud by ČD se rozhodli dělat kávu, tak to budou dělat tímhletím způsobem. Ale já jsem si řekl, fajn, já to potřebuji, tu nejlepší kávu, co je na trhu. Oni jsou samozřejmě lepší kávy než ily, ale to jsou takový ty malinký pražírny, prostě bezejmený, kterých tam já dávat nemohu, protože ve chvíli, když tam dám bezejmenou kávu, která je zdarma, tak to vypadá, že to moje matka dělá někde v garáži. Takže prostě jsem musel použít jeho velkou pěknou značku Illy, která má dobrou kávu, která nás i učí a kontroluje, že tu kvalitu tam máme. A malou kávu, preso, prostě dáváme prostě do porcelánu. A tehdy jsem si řekl, tohle musím udržet. Jo? Protože ten, kdo tu kávu má rád, tak chce to malý preso, nikoli v ten velký bazén, bolungo, jak se tomu říká, ale chce prostě tu malou kávu. Takže takhle na takové ptákovině jsem postavil vlastně biznis. My jsme dneska takový jako největší kavárna v Česku a náš biznis je prostě, jo, na kávě. No a k těm inovacím, jo, tak jako připravujeme inovaci, protože lidí je málo, stevardek ještě méně, a stevardky dneska ve vlacích dostávají 30 000 hrubého, což je podle jako docela slušný, tak přesto jich je málo. Tak se snažíme zefektivnit jejich práci tím, že budeme se snažit, aby cestující rezervovali kávu nebo veškerý catering online. Takže konečně bude nová aplikace. Když si s námi jezdíte, tak víte, že naše aplikace je úplně odporná, takže už bude nová. A budete si tam zároveň rezervovat ve vlacích i veškerý catering. Jo? Čím pádem ta stevardka ušetří polovinu času, protože takové to, co si dáte, peníze a lítání, prostě se stevardka dneska nechodí 4 až 6 kilometrů denně. Jo, pokud vám roste prdel, tak pojďte pracovat k nám. V autobusu moc nenachodíte se, jo, ale ve vlaku nachodíte prostě 5 kilometrů. Chůze je nejzdravější forma pohybu. A ve chvíli, když u toho pracujete, tak na to ani nemyslíte. A přijdete domů příjemně unavený a ještě na to dostanete zaplaceno. Jo, takže chceme, abyste trochu nachodili méně, takže tady nějaké zlepšení bude, ale samozřejmě bude nová aplikace, kterou máme teďka děsivou, ale bude velmi dobrá. To je vlastně takový základní asi rozdíl mezi Flixem a náma. Flix je strašně netransparentní. Vlastně vy nevíte, když se dáte do autobusu, jestli ten autobus odjíždí z Plzně, anebo jede už někde z Paříže. Jo, to je velmi důležitý pro vás, jednak abyste viděli, co tam bude za skladba klientely, že jo, protože tam může být taky nějaká francouzská party, protože už jedou a chlastají 10 hodin, ale zejména díky zpoždění. Jo, že Flixbus vlastně nevíte, kolik má ten autobus sedaček volných, nemůžete si vybrat sedačku a nevíte vlastně, odkud ten autobus jede. Takže těch inovací, já mám ještě v Merku nějaký, ale já vám říkat tady nemůžu, jo, takže to vám bohužel neodpovím. Tak já se ten dobrý den, kdybyste na začátku své kariéry věděl to, co dnes, co byste udělali jinak?
Tak nešel bych třeba do taxislužby. To je asi možná taková základní poučka. Když budete chtít podnikat, tak když budete podnikat na vejšce a budete využívat šedé zóny, tím, že budete dělat všechno na černo, tak to vám to pomáhá, to je dobrý. Pak časem to musíte jako zprofesionalizovat a jinak vás zavřou, to nemůžete dělat dlouho. Na začátku jo. S pár zaměstnancema, který vás neprásknou, to dělat můžete. Ale potom až odejdete z vejšky, tak už pak budete muset jako to dělat poctivě. Ale nejhorší je dělat biznis na trhu, kde je absolutně černo. Takže nikoliv šedá ekonomika, ale černá ekonomika. A to jsou taxikáři. Jo, ty taxikáři třeba jako často tam mají ten taxametr, jenomže ten taxametr v tom autě vydrží několik let, on má paměť. A ve chvíli, když přijde kontrola z finančního úřadu, a v Praze, jak víte, chodí co 200 let, takže je vysoce nepravděpodobný, že přijdou zrovna s váma, ale kdyby se náhodou ohlásili, tak prostě rozbijete si okýnko v autě, vyhodíte taxametr a řeknete, že vám teda zrovna včera jako vykradli auto a vzali taxametr, protože si mysleli, že to je rádio. Jo? A takhle funguje prostě taxikařina v Praze a my jsme tam tehdy prostě chtěli jezdit jako správně, což nejde. V tu chvíli máte dvojnásobí náklady, jo? To je rozdíl prostě ekonomické, jestli to děláte na černo, nemáte odvody, neplatíte DPH, je propastný, takže tohle byla chyba. Takže jakmile půjdete do ničeho, nepouštějte se do ničeho, kde je šedá ekonomika. Ono naštěstí, já to říkám naštěstí, ale vím, že to spoustu malým podnikatelům ztrpčuje život. Naštěstí je tady EET, jo? To EET vlastně jako ano, pro nějakou tetku, co dělá biznis jako čas od času, komplikuje život, ale naopak dává strašně, dává fair podmínky naprosto všem. Výhoda EET je taky taková, že vám de facto dělá účetnictví online, protože každý vystavený doklad je de facto už zaúčtovaný a už stačí jenom řešit náklady a máte hotové účetnictví, jo? Takže než psát paragony a pak si z toho polovičku vyhodit. Jo? Takže určitě nikdy neběžte do šedé ekonomiky. Tam, kde je 90, buď i 50% šedé ekonomiky, tam nemáte šanci dlouhodobě fungovat. Hlídá se nějakým způsobem právě ono dotované studentské jízdné? Je ten systém proplácení chráněn proti falešným nákupům samotných dopravců? No, to je dobrá otázka. Upřímně, jako kdyby dopravce chtěl, a chtěl si vygenerovat spoustu fiktivních jízdenek, tak by to bylo jednoduché. A tam jde zase o té velikosti té firmy, tak jak si myslím, že ani České dráhy, ani já prostě si nemůžu dovolit tohleto, protože bych to musel, jo, ve chvíli, když ten podnikatel chce podvádět, tak to musí dělat sám, osobně. A nesmí o tom vědět, nedej bože manželka, to je jako asi nepřítel číslo jedna, vy se rozvádíte. Ten manžel nebo partner nesmí vidět nic, protože to je jako ty vztahy, když končí, tak to je blbý. Ale on to nesmí vidět ani váš zaměstnanec, protože nikdy nevíte, kdy skončíte jako až zlem. Takže vlastně, kdybyste chtěl podvádět, tak musíte to dělat sami. A do toho systému nemám ani přístup. Takže malá firma si to klidně může naházet, ale co vím, tak tam ministerstvo dopravy má nějaký kontrolní mechanismy. A možná to asi porovnávají výše dotací versus ten obrat, aby vlastně zjistil, jestli tam není nějaké podezření, že to je opravdu hodně. Jo. Ale ono se dá podvádět v čemkoliv. Se podvádí v DPH ve stovkách miliard korun. To je prostě, kdo chce podvádět, tak podvádí, ale pak se prostě přesune odsuť tady kousek do věznice, ne? Tady máte, že jo? No, tak ono to je vlastně. Tak takový koleje, jenom tam to není tak dobrý jako tady. Tak já vím, že třeba ve Flixbusu oni nekontrolují studentský. A vy třeba vždycky, jo, studentský kartičky. No, my to poctivě kontrolujeme, no. Oni nikdy, to vím já z mých zkušenosti. Kdo ne? Ten Flixbus.
Flixbus nekontroluje. Nikdy po mně nechtěl studentskou kartičku. On naopak. A ty jsi se přiznal, že jste s nima jel. To... Tak já jezdím za 14 korun z Plzně do Prahy, no to buď ten, to byste byl. No, taky to máte za 24, no. Tak 14 korun. No, tak my to kontrolujeme poctivě, no, protože jako, to mě na to kašlo asi. A bude jezdit vlak mezi Plzní a Prahou? Jako rád bych. Tahle ta linka se bude soutěžit od prosince 24, tak jako rád bych. Je to daleko, to už budete ven ze školy. Tady divná otázka, jak to aktuálně vypadá s prodejem vaší student agenci? Děkuji. Jo, tak to byly takové jako fámy, jo, o něčem jsme takhle přemýšleli, protože vždycky, jo, všude je strašně moc peněz, teda ne u mě ani u vás, ale tak nějak v tom, na těch trzích, a všichni chtějí něco koupit, jo, takže čas od času za náma někdo přišel, jo, takže byly nějaké takové jako povídání kolem toho, jako ano, ve chvíli, když budu potřebovat peníze na vlaky, a nebudu moct peníze získat jednodušeji s tím, že si šáhnu na takzvaný equitový nebo mezaninový investory a budu potřebovat prostě cash, tak pak má smysl o něčem takovém uvažovat. Jo. V tom podnikání je hrozně důležitý, že dneska vám banka dá, jo, pokud máte dobrý projekt a zrovna ty dotované vlaky jsou super, jo, protože tam máte větší část těch obratů jsou dotace, to je ta smlouva se státem, to je prostě super. Už ty smlouvy nebudou tak krásné, jako měly České dráhy doposud, protože České dráhy měly smlouvy takové, že jak si pořád mohli říkat víc a víc a víc a ty dotace zvyšovat, tak pořád ty... Jo, super, děkuju. To je takzvané PSO, čili Public Service Obligation, čili závazek veřejné služby, čili smlouvu se státem nebo s krajem. Je zajímavý biznis, protože je tam velká část dotací a tím pádem méně rizika. Vlastně všechny autobusy, co vidíte, kromě Flixu a našich, pobírají dotace. Ať už jsou to městský, tak samozřejmě ty provozuje město a město financuje tu ztrátu, MHD, nebo jsou to regionální, tady v případě Plzeňska, že jo, ty zelenobílý, ČSAD autobusy Plzeň, tak prostě pobírají dotace, protože si je objednává kraj nebo stát a ten financuje tu ztrátu. Jo, to je princip veřejné dopravy a je to velmi easy life, jo, celkem, jo, takže jako chcete podnikat, tak pojďte do dopravy, dotovaný teda, jo, to je určitě dobrý. Někdo z publika? Už se nebude stydět, výborně. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jako podnikatel, jaké vlastnosti u sebe považujete za nejlepší a jaké zvyky jste naopak musel třeba překonat, jo, které vás brzdily na začátku té kariéry? Jo, děkuji, to je dobrá otázka. Asi nejdůležitější vlastnost je pevná vůle, protože ten úspěch nepřijde dřív než za třeba 5 let, jo? To hrozně trvá. Jo? Ano, takovinu jako Facebook se dá vymyslet za víkend a naprogramovat za druhý víkend, jo? Ale to vás opravdu musí takhle ptákovina napadnout, jo? Víte, že to je ptákovina, to se dá fakt naprogramovat raz, dva. Jo? Ale málo kdy fakt najdete něco, co svět nečekal a našel. Jo? Takže pevná vůle, jednoznačně, ono je hrozně důležité mít motivaci. Jo. Moje motivace byla, že jsem měl dost těžký, jo, dneška mám těžký vztah s mámou a ta mi vždycky říkala, že mi dávala, já jsem byl jako študák, před těmi 25 rokama jsem dostával 1000 od ní, za což jí děkuju, no, ale samozřejmě jsem to měl na talíři, dneska už dostáváte víc, ne? Kolik 3, 4, nevím, kolik 5, ještě ubytování drahý, no, tak možná víc. Takže jsem měl na talíři tu 1000, tak jsem se nasral a řekl jsem konec a chci být nezávislý. Jo. Takže je hrozně důležité mít prostě nějakou motivaci, že chcete jako mít pěknou holku, tak řeknete, budu podnikat bohatý a třeba nějakou budu mít. To byla další moje motivace, ale nikdy to moc nefungovalo. A pak je taková ta negativní motivace, že vás někdo sere, třeba matka, jo. Nebo vás vyhodí ze školy, tak jako, jo, prostě cokoliv. Jo.
pak je dobré v rámci toho podnikání si chytnout, mít jako další motivaci, jako koho porazit. Jo? Pro mě je dneska podstatný porazit Flixbus celosvětově. To je prostě jako, to je moje prostě jako, to je můj velký cíl. Vím, že to nebude tak rychlý, takže mám další 10 let jako práce a motivace až. Jo, takže strašně nasrali na ten způsob té likvidace těch dopravců a chtěl bych je, jo, celosvětově porazit. Jo. A ve chvíli, když máte obrovský cíl a žijete to tak trošičku z lehký nenávistí, ono to je jako trochu negativní, ale ta lehká nenávist, že máte toho nepřítele a přemýšlíte pořád, jak s ním zápasit, tak tomu taky jak pomáhá. Takže ta pevná vůle. A co je teda jako blbý, s čím jsem měl problém a už celkem jsem ho i odstranil, tak já se nikdy neuměl chválit. Jo, a to je hrozně důležité, protože ono peníze, platy jsou hrozně drahý, že jo? Odvody ještě drahší, ale ono někdy jako dobrý slůvko a ušetříte 30% na mzdách, jo? Takže ono to jako naučit se chválit, jo? Aby ten tým byl motivovaný, aby rád pracoval nejlépe zdarmo, to je strašně cenný. Měl jste strach, že vás ten Flixbus tady porazí, nebo jste byl fakt přesvědčený, že nemá šanci? Jo, já jsem byl přesvědčený, že to nedopadne dobře, ale ten pocit mě trval asi 2 dny, kdy se stalo, oni vlastně u nás byli a nutili mě do toho a nabízeli strašnou hromadu peněz, tak jsem možná tak nějak si říkal, věděl jsem, že mají už za týden začít jezdit, ale pořád mi to tak nějak nedocházelo. A najednou byl 28. srpen minulého roku, byl to čtvrtek, a najednou prostě vyjeli. A mě se v tu chvíli jako zatmělo před očima, deprese, valil jsem na chalupu do Beskyd, tam jsem se ožral a za víkend jsem myslel, jak na ně. Já trval to víkend, jako 2 dny v alkoholu. A mě třeba alkohol strašně moc pomáhá ve chvíli, když to je, vám taky asi, že jo, to je jako úplně jasný. Jo, ve chvíli, když je to života budič, jste pozitivně naladění, jo, s každým douškem najdete jako kousek toho řešení, tak mi to stálo víkend za to, že jsem věděl, že to lze zvládnout a že to zvládnu. Tak já přečtu poslední otázku. Máte skvělé autobusy, skvělý rezervační systém a servis už mnoho let. Nevíte, proč většina ostatních českých dopravců používá stále zastaralé autobusy? No to je proto, že se díváte na autobusy, které jsou tady zejména ty dotované, kde opravdu ta karosa je normální dostatečný autobus. Jo? Jako ano, je pravda, že by tam mohly mít klimatizace, protože to už tak nějak zejména v těch ty léta budou horká teploty v létě budou čím dál drsnější, takže si myslím, že by to zejména ti objednavatelé, to znamená ty kraje a města, měli vyžadovat. Praha teďka bude překupovat všechny tramvaje tady vyrobené ve Škodovce s klimatizacema. Takže to je věc zejména těch objednávaných autobusů, který tu kvalitu určuje ten objednavatel. Ten dopravce by byl sám proti sobě, aby si tu klimatizaci tam dával, protože to je jenom komplikace, že se to kazí, zvýší se mu náklady na naftu a stěží v nějaké regionální dopravě, s ním začne jezdit více cestujících, jo, nějak markantně. A v té dálkové dopravě, která tady je bez dotací, kterou provozujeme my nebo ten Flix, tak ono jich tady fakt jako hrozně malinko těch, jo, dopravců. A ty prostě na to nemají, protože to jsou pídí dopravci. Jo? Ty prostě víc neumí koupit nějaký levný autobus a zkoušej to. Jo? Takže to... Vím, že jako asi, to je asi to, co s čím se mi podařilo se do té dopravní historie zapsat, je to, že jsme tady tu laťku zvedli, to cestování. V podstatě i díky tomu žlutý autobusy, jo, přežili ten vpád toho Flixu, protože cestující se rozdělili na ty, co chtějí jet se zelenýma, anebo co mají rádi žlutý. No, ale teďka díky Babišovi, hele, už to není potřeba. A tak by to měli fakt výborný výhled, jako když jste byl v tom prvním patře, že jo?
to už bylo celý proskaný. A pak dole, tak jste tam měl celý ten stůl pro sebe. No jo, ale už vám vzali ty patrový autobusy. No já vím, že jo. No, oni tady dali na všechny linky ty patráky, ne? No a pak za pár měsíců už stáhli někam pryč a toho. No. Jo, ale bacha na ty patráky, jo. To jsou úplně všechny patráky, včetně ty Flixů. Pokud to není patrák vyrobený letos. Patrový autobusy měly desítky let, vlastně až do loňského roku včetně, výjimku, že nemuseli být testy na pád na střechu. Tady kousek jsou na židla, tady se kdysi stalo, že patrový autobus, tam umřelo myslím 20 nebo 30 lidí. Takže v chvíli, když jste ten patrový autobus, který má 4 metry, naše autobusy mají taky 4 metry, takže jsou vysoký, se převrátil prostě na střechu, tak ta střecha odlítla jak papír, jo? Protože neměla test na pád na střechu. To byla výjimka nějaká vylobovaná, teď už to mají nově vyrobený. Jo, ty patra, a on ten Flix ještě začal, on pozbíral taky řidiče po všech čertech a všem rozdal tyhle ty patrové autobusy a oni za první týden, myslím, sundali jenom na podjezdech kolem 5 střech. Ale naštěstí jako ve městech, takže to nebylo nebezpečné, protože to udělalo hromadu kraválu. Ale jo, patráky jsou fajn, je tam stísněný prostor, ale není to úplně bezpečný. No. Jestli mohu radit v autobusech, si přivazujte se. Jo? To je vlastně, vidíte, že stevardky kontrolují, je to děsně důležitý. Autobus vás ochrání, je to pevná kostka, která se může kotoulet klidně po stráni, ale nesmíte z toho autobusu vypadnout. Jo? To je v tu chvíli tam lítáte jak pingpongový míček a jste raz dva pryč z okna. Jo? Takže to je... Dobrý den, ještě bych trochu odlehčil, vlastně mluvíme barvy žlutá, zelená. Já jsem někdy kdysi slyšel, že ta žlutá barva, kterou dneska vlastně určujete vůbec svoji identitu, tak byla úplná náhoda, je to pravda? Já jsem, když jsem designoval svůj první žlutý autobus, ta ještě neměl barvu, tak já jsem žlutou chtěl, protože ta žlutá je taková, je výrazná, zároveň není agresivní, je taková teplá. Sociální demokrata říkají, že je oranžová, tak jako jim říká, jo, jo, jo. A mi se ještě líbila strašně moc červená, taková fakt jako sytě krásně červená, protože jsem to viděl na jednom autobusu a wow. A španělské autobusy vždycky, co jsme brali, ač mají podvozky Volvo nebo Scania, tak ta nadstavba je španělská, tak mi řekl, hele, tady je temno, a ať ta žlutá bude zářit, jo, v tom temným, jo, neslunečným Česku. A to byl, jo, dobrý nápad, jo, jenom to vlastně, jenom ta barva, něco jako, jo, ne, ten autobus nemusí být počmenaný a přesto jde vidět. Jo, fakt, že ta zelená Flixu, to je taková nová barva, taková ta hodně svítivá, agresivní, ale je to agresivní barva, vidíte to, tak ta září taky pěkně. Kdybyste měli nějaké dotazy, můj mobil je na internetu, 603-44-6680, klidně napište SMS-ku, nebo mi aj zavolejte, když vás naserou naši zaměstnanci, tak vy můžete taky, mě můžete nasedat a zavolat mě. Jo. A ono, že mě doprava strašně moc baví, jo, a doprava jinak je obecně jako náročná ve dvou věcech, že jsou tam věci poruchové. Jsem poruchal si autobus, vlak už tak moc často ne, ale autobus se čas od času porouchá, stevardka se čas od času porouchá, nebo nepřijde do práce, protože není, protože teďka se podniká opravdu těžko, protože je málo zaměstnanců. Takže, ale přesto mám tu dopravu rád, protože pořád lze s cestujícími pracovat a dělat, pokoušet se dělat, jo, dobrý servis. Náš servis nebude nikdy dokonalý, protože zase je vázaný na tuhle tu techniku a na lidi. A lidi a technika nejsou dokonalí, ale budeme se snažit, aby jsme byli lepší než konkurence. Byť zelená. Tak, díky, že jste přišli. Hezký večer. Nashledanou. Potlesk pro Radima Jančuru. Děkujeme moc krát. Jo, uchlupte se, samozřejmě. Teďka byl hejtman,
To je strašně zajímavé. Hejtman, pan Bernard, bývalý vlastně spolumajitel Škodovky, a mě moc prosil, ať si přihlásím do výběrka, takže jako mám z toho pozitivní pocit, do výběrka pro vlaky, pro regionální dopravu. To výběrko jsme vyhráli, před týdnem, nová věc, ale měli jsme tam, máme tam nějakých pár chybiček, takže vlastně je to teďka na komisi, jestli nás vyloučí, a nebo jestli nás tam nechají. Takže v případě, jestli nás tady tam nechají, tak za 3 roky, protože 3 roky trvá výroba vlaků, tak budeme jezdit někde tady na plzeňském kraji nějaký elektrický moderní soupravy. Budoucnost železnice jsou tak, jak Škodovka vyrábí, moderní, nízkopodlažní, jo, klimatizovaný prostě soupravy. Něco podobného vlastně provozujeme na Slovensku, tam máme taky dotovanou dopravu, takže to je budoucnost. Tak hezký večer. Tak děkujeme ještě moc krát za nás a za přednáškový klub a vám přeju hezký zbytek večera, mějte se krásně, na shledanou.